Luboš a Václav se rozhodli investovat do nemovitostí. Václav zdědil 3 miliony korun. Četl, že investice do realit se vyplatí. Jejich ceny přece pořád rostou. Ale nedomyslel, že to nebudou jen radosti, ale i starosti. S rekonstrukcí, se sháněním a udržením nájemníků a pravidelnými náklady. Luboš, který získal finance z prodeje pozemku, zvolil na místo investice do konkrétní nemovitosti realitní fond. Na rozdíl od Václava totiž věděl, že díky desítkám nemovitostí v portfoliu rozloží riziko. Vsadil na Salutem Fund, který má v portfoliu různé typy nemovitostí napříč všemi regiony České republiky. Má minimální garantovaný výnos 6% ročně, který tvoří získané nájemné i další nemovitostní transakce. A jak to dopadlo? Václav příliš často řeší starosti spojené s pronájmem bytu. Luboš má díky Salutem Fund pravidelný výnos a žádné starosti s nemovitostmi. Investujte do realit chytře a bez starostí.